the night is over, my life is over, 'cause I start thinking again about our time together. When the night is over, my life is over. Zdarec lidi, já jsem Edo a vítám vás u dalšího dílu The Long Dark. Dneska si dáme další výzvu, a to pro následovaný část druhá, jak jste se mohli jistě všimnout, a snad se to povede dokončit, jak jedničku, tak dvojku, uvidíme. Takže dáme potvrdit, dáme si ženskou, nebo počkat, byla zaškrtla, jo, dobrý, ženskou a přijmout. Jasně, já už jsem si o tom něco přečet, takže tak nějak vím, co mám dělat. Hlavně teda musíme mít jistou mušku, ale prosím tě, no, stekej se. Já ti nedám nažrat jako vůbec, nic nedostaneš, ani. Jdi žebrat jinam. Žebrák jeden. A běž pryč. Fajn. Dám si tohle, jenom věci na přežití, prostě základní si vezmem a tím to začíná a končí. Tak. No, uzavřeno, fajn, nemáme báčidlo, skvěle. Dezinfekce, painkillery, obvaz. Dobré. Hele, čpička. Tak, dáme to na sebe. Fajn, máme ještě něco? Nic jsme nedostali, akorát tohle to, no. Tak obléct, aspoň trošku. Vypadá to teda hrozně, ale dobře. Neříkám nic, tohle už máme probraný a pracovní stůl prázdnej. Fajn, hotovo. Takže asi se vypravíme na cestu. Jdem na to. Co, ukaž se. Tu máš. Hej, já se nenechám jen tak, hošánku. To se nemil. Tak, my si to tu rychle dobrakujeme. Fajn. Dobrý, a jdeme ho stopovat. Honem ven. Snad už zmizel. Snad pochopil, že má vypadnout. Jo, takhle to je sekvence. Aha. Jaj. Tak to jo. Dobře, ok, už to chápu. No, doufám, že se mi to teda podaří. Protože pokud ne, tak to nevydám. To je jednoduchý, protože to jsem koukal, tak vám se to nelíbí, když se to člověku nepodaří. Ok. Nějak tak jako... Konečně jsem se vyspal, že jo, takže už můžeme být v klídku. Pojď. No, tu máš. Přímo do krku. Takže už můžeme být v klídku, už tak nějak i funguju tou hlavou. Jako 50, přes 50 hodin jsem byl vzhůru, takže to vůbec nebylo nic příjemného. Já jsem taky asi nebyl moc příjemný. Chápu. Jak sorry, kdyby něco. Ok, jdeme dále. Co to tu máme dále? No, jednu velkou kopu starostí tady máme. Mca nám mrzne jak sevině, wow. Tamhle je, dobrý. Jde furt stejnou cestou. Musíme ho ale stíhat o 106. Musíme ho stíhat. Jinak jako já jsem si ze začátku prostě myslel, že je to prostě medvěd. A že ho prostě zabiju jak obyčejný zvíře. Akorát jsem prostě ho ještě asi nepotrefoval dostatečně. Takže proto jsem na něj šel, jak jsem šel, jo. Takže tak.
No. Já budu trošku opatrnější, přeci jenom jako jdeme k němu hodně blízko, což není vůbec dobrý. Jo, aha. Wow, tamhle je i vlk. Doufám, že ho ten medvěd vyplaší. A my půjdeme přeci jenom radši po této straně, jo? Wow. Teda tohle bude ještě sranda. Jasně, přestáváš cítit své prsty, chápu. OK. Dobře, ale my prostě musíme do camp office. Každopádně. Takže tam půjdem. Dneska nebudu riskovat, budu to brát seriózně, OK? Tak. Uvidíme. Včera jsem z toho měl spíš už prdel, tyjo. Takže tak. A hlavně hromadu nervů, no, protože jsem točil to předtím, takže wow. To bylo hrozný. Dobře, ani mě se tu nelíbí, děvče, já to chápu. A pojď blíž. Tak. Výborně. Chci mít jistou mušku, jo, proto ho takhle nechávám. Tak, dobro. Jdeme tam. Doufám, že tam něco najdem pořádného. Na sebe. Mohli bysme. Bylo by to fajn, protože teďko jsme skoro nahatý. Brož, lampička, přesně jak jsem chtěl. Proto jsem bral ten petrolejík. Fajn. Co tu máme dál? No, výborně. Tak. Dobrý. No. Bezva, vystříleli jsme. Yes, ještě nějaký, ještě. No, takže, pušička. Doplníme si stavy. Krásně nabito, výborně. Jsme zase na full, takže s tím bychom mohli něco zvládnout. To tu nechám. To si vezmu a rovnou si to dám na sebe. Ovléct. Výborně. Aspoň nám bude trošku větší teplíčko na ten náš mozeček. Tak, painkillery. A nahoru. Čau, Olafe. Co mi dáš? Ahoj, díky. Tak. No, výborně, wow, vypadá pěkně, no a nic, hele další painkillery, to se bude možná hodit, no dobrož, tohle nechci, tohle taky nechci, tak fajn, podíváme se, jak jsme na tom se vším, dobře jsme na tom, ale... jsem to chtěl, jo, tohle to jsem chtěl. Tohle jsme dostali. Fajn. Wow. To vypadá fakt dobře. OK. A my potřebujeme se dostat z toho omrznutí, takže když jsou to sekvence, tak nás to nemusí štvát, že si hodinku pospeme. Pospíme. Šup. Vstávej, holka, vstávej. No, vidíš to, 100% HPček, nic nás nebolí a můžeme jít dál. Fajn. No, vlky, mám střílet vlky? Asi jo, co?
Asi budem střílet bloky, aby nás neohrozili. No, budeme střílet, no, OK. Jak jsme na tom? Dobře jsme na tom. Se vším, krásně, mírný hlad, takže doplníme. Zlabej to. Šikulka. Zavřít a jdeme. Perfektní. Zatím perfektní. Brož. A jdeme za ním. Jak jsme na tom? No, to teplo, no. Možná jsem mohl dát dvě hoďky, co? Toho spánku. Ale zase chci mít co nejdíl na toho stopovat. Takže tak. Jo, krev tu ještě máme. Takže fajn. Ale, já... No, hele. Máme i stopy, jasně. Je to... No, paráda. To zvládnem. Tohle zvládnem. Já se to pokusím dát celý co nejrychlejš. Totiž. Potom jde. Wow. Kde seš? Velký zadku, tady, hele. Tady má stopy. On mě chtěl zmást. Určitě nějakým způsobem. To teda nešel tam tudy. Tak jdeme. Fajn. Předtím si mě zmátl, ale dneska už se ti to nepovede. Dneska už tě budu vážně stopovat jako lovec. No, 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 tady, hele, hele, hele. Výborně. Jdeme správně. Zatím. Minus 7, nemohlo by nám aspoň to počasí trošku přát. Zatraceně. Hele, tamhle vlk. Ach, na to šmejda. Jo, šel tudy. Výborně. Zatím máme jeho velkou zadnici před sebou někde. Tady by mohl být někde vlk. Tamhle! Už ho vidíme. Výborně. Máme ho. Co, chceš si to rozdat? Nechceš? OK. Nebudu střílet. Nebudu střílet, OK. No tak, no tak, no tak, no tak, doplň se, no doplň se, rychle. Honem, honem. Doufám, že tu nebude někde ten druhý medvěd. Nebo jestli to vůbec být může. Nevím. Toť otázka. Ale fajn, zjistíme. Zjistíme, co kde, jak. Tady je jeho stopa, máme ho. Máme ho, stále ho máme. Výborně. Jdeme po něm. Tady. Kudy ty chodíš? Krz strom chodíš? Nebo co, jako? Ne. Dobrý. Já vím, chtělo by to nějakou chatičku, co? Chtělo by to nějakou chatičku. Vidíte někde nějakou chatičku? Nebo něco, kde bychom se mohli schovat? Asi ne, co? Já taky ne. Kde je ta jeho stopa? Tady. Máme jí. Stále se ho držím jak klíště. Nenechám ho jen tak utéct. Dobro, už máme nějakou stamku. Ale potřebujeme i nějakou na zdrhačky. Hele, tamhle je. Co ty loupáku? Hej ty. Hej ty. Co tam dělá? Co tam tancuje? Chceš k tomu hudbu, kámo? Pustím. Jo, dostal jí krásnou. Dobrý, náboj se nezaseknul. Takže máme zatím pohodu. Fajn, jinak bacha na to, jako náboj se může zaseknout. Jo. To jako není nic příjemného. Kde je jeho stopa? Tady, máme jí. Fajn. Tamhle běží. Jesus cold. Ještě je to dobrý, ještě něco vydržíš. Ještě něco vydržíš, holka.
Ještě to zvládneš. Dobrý. Tamhle je. Hej, zadní čáři, pojď sem. Pojď, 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 pojď. Nejdeš? Nejde. OK. Potřebujeme chatičku. Doufám, že půjde okolo toho kempu. A nebo aspoň okolo toho. Okolo lookoutu. To by mohl, co? A sakra. A sakra. A kruci. Dobře, pryč odsuď. Obejdem to. A bude všechno v pohodě. Lučisko nás nezacítilo, fajn. Zatím nás nezacítilo. Co? Nech mě. Nech mě. Cože ti ty dostal? Jo, porazili jsme ho. Porazili jsme ho. Rychle. Dobrý, tak nic, pohoda. Jsme na pohodu. Běžíme dál. Nemám pušku. Tady. O, tam je další vlk. Pryč, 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 pryč. Výborně, porazili jsme i vlka. Krásně. Co? Další? To není možný. Tu máš. Tyjo, tak tohle už není dobrý. Tohle už není sranda. Rychle. Wow, no, paráda. Paráda lidi. Druhý vlk. 15%. A ještě k tomu mrznem. A další vlk. Tohle není normální. Tohle prostě není normální. Honem, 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 honem. Honem. Ne, bože. Tak, uklidnit se. Tohle je šílený. Ale ten vlk jí dostal, viděli jste to. Normálně z něj vystřelila krev. Vystříkla krev, jak jsem ho postřelil, tak jsem to chtěl říct. No, tak teď budeme doufat, že tu nic už nebude, že se dostaneme rychle k těm chatkám. Honem. Honem, děvče, honem. No tak zlato, nedělej mi to. Neumírej. Neumírej. Ne. Ne, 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 zlato, ne. Ne. Tohle ne. Rychle. Honem. Wow. Tak teď se musíme uzdravit. No. Výborně. Další svetr. Kalhoty. Fajn. Dobrý. Obvaz, fajn. Ten se mně bude hodit. Mně až moc, moc, moc. Fajn tyčinka.
Nevadí. Co tu máme dále? Nic už. Dobře. Takže jednu sodovku. Druhou sodovku. A to by mělo stačit, si myslím. Dobroš. Docela jsme to dali. Nevím, jestli tady mám ještě jít, nebo tady radši přenocovat. Ale asi tady přenocujeme, aby jsme se vyléčili. Protože jako vůbec to není dobrý. OK. Nic. Horší. Fajn. Takže tenhle ten úkony zpracovat. Výborně. Zavřít. Teď nemáme takovou váhu. A jdeme do dalšího přívěsu. Vybrakujeme si aspoň. Doufám, že tam najdeme další oblečení. Aby jsme tak nemrznuli. Protože to mrznutí, to je to nejhorší, co prostě tady teďkonc momentálně je. Pořád. No, jídlo. Výborně. Co dále? Knížka, tady mi na prd. Tady mi úplně na prd. Dej to sem. Výborně, máme lampičku. Tlabanec. Fajn. Já tohle nechci už. Dobrý, a tamhle voda. Skvěle. Už tu nic nemáme. Asi ne. Takže tady žádný oblečení, nevadí, ale jídla jsme tu našli dost, což je potěšující. Tak, co nám tady ukrývá boudička? Sekeru, výborně. Ale jo, to se hodí. A nic víc už. Dobře, to nám stačí. Že tam byla ta sekerka, je dobře. To je fajn. Dobré, co máme tady? Tak. Hop. No. Výborně, lepší boty. No, výborně. Obléct, určitě. Zpět, skvělý. Máme lepší obuv. Úkony, zpracovat. Já vím, že jsi unavená, prdo, toto dělám. Tak, skvělý. Co si tady ještě můžeme teda opravit rychle? Tohle by to chtělo opravit. Uh. 71, tak ještě. A nic. Ještě. No, a je to. Parádička. Tyhle kalhoty. Ještě poopravuju, nebo tohle spíš, co? Dobře. Aha, nemůžu. Já nemám klot. Tak, oprav ty boty. Výborně, krásně, zpět, zavřít. A jak jsme na tom s našima hodnotama? Jo, docela to jde.
Docela to jde, lidi. Paráda, protekce 11. Běh 91, ale co už, no, co nadělám. Prázdný, prázdný, všechno jsme teda vybrakovali. Ještě někdy něco na posteli třeba? Není. Dobrý, tak tady se teda vyspíme asi. A snad ho najdeme potom. Doufám. Takže to bude chtít najíst a napít. OK. Jednu sodovku. Fajn. Dáme si tyčinku. A trochu z té vody. Dobroš. Jsme tak nějak vyfulovaný. Co to šlo? Takže my se podíváme, jestli tu náhodou jenom někde není ten medvídek. Nevidím ho, nevidím. Nevadí. Tak zalezem zpátky. A jdeme se vyspinkat. Že jo, co to tam bylo? Asi nic, dobrý, asi jenom halucinace. Budeme spát nahoře, dole. No já chci aspoň spolu s tářem. Tak. No, uvidíme, za jak dlouho se probudíme. Yes! HPčka 84%, krásně. Docela nám to vyšlo. Tak se to no, dáme dvě. Ještě bychom potřebovali nabrat HPčka. Tak. Teď se napij. Nebo radši si dej sodu. Tak. Výborně. A ještě si pospinkáme dvě hoďky. Potřebuji nabrat ty HPčka rychle, akutně. No. Máme to, jsme úplně namaxovaný, což je úplně parádička. Jenom ten hlad, ale to nám vyřeší asi, no, jo. Jedno tohle stojí dílko. Sušeného věří. Fajn. Zavřít. Tak. A můžeme jít dál. Doufám, že ho někde najdeme tadyhle poblíž, nebo něco. Aspoň. Vůbec ten kudy běžel. To by mě hodně zajímalo. No v téhle mlze ho mám najít, jo, jako. Vůbec nevidím jeho stopu, ani nic. Ani krev. Jsme to celý obíhali. A on to šel kudy? Něco tu slyším. Tamhle je! Našel jsem ho. Yes. Máme to. Zase ten mráz šílený. Co je? On jde po mně jako, nebo co? Chceš to? Máš to mít? Tu máš. A jdeme.
Jdeme zatím po strachem. No pojď. On to byl asi dlouho, chudák. Chudák, jaký chudák. Tyjo, já mu ještě řeknu chudák, ne? Příště mu dám ty jeho vězí, co? To víš, že jo. No, ty brďo. Dobrý, dobrý. Co naše mrznutí? Ty brďo, proč? Hele na něj. Hej ty. Haló, velký zadku, otoč se na mě. Úsměv. Úsměv do mé hlavně. Co, kam zas běžíš? Aspoň na mě počkej tam někde, ať vím, kudy jsi šel. Ach jo, vy to vidíte. OK. Sakra. Za chvilku začneme ztrácet zase životy. Ale už pomalu myslím, že jdeme asi k Mystery Lake, jestli se nemýlím. Tuhle řeku znám celkem slušně už. Takže tam bychom mohli do chatičky. Už. Životy dolů. Je to tady. Honem, holka, honem. No. Ach bože. Méďo. Méďo. No, máme tu podmázeček opět, výborně. Atrisk for Frostbite, výborně, krásně, to jsem obrovsky rád. Jak kdybych to nevěděl, ale... Něco tu slyším. Slyšíte to, vidíte to? Hele na něj, hele na něj, hele na něj. Ty hajzle. Ty hajzle. Cože? Tak tohle byl dobrý útok, Méďo. Tohle byl dobrý útok. Dobrý pokus. Pěkný. Ty si jako myslíš, že mě sejmeš, jo? To teda ne, tohle musí být úspěšný pokus, kamaráde. A že ty se nevzpírej. Jestli se budeš spírat, tak uvidíš. Tudy jsi šel, tudy jsi šel. Máme tu tvojí krev totiž, kamaráde, pojď. Jelínek? Jak to, že jsi tady, jelene? Běžel tudy medvěd, on tě nekousnul. Do prdele, co? Ale já tě hryznu, puškou, tahni. Tak, já myslím, že toho medvěda vidím, tamhle před náma. Že jo? Je to on. Je to on. Hele kamaráde, já chci teďko vynahradit divákům to, že jsem to minule posral. Takže mi s tím trošku pomož. Chceš? Chceš? Nechceš? OK. Jo, koukám, ty už jsi tady na někom pošušňal. Dobře. Tak to je medvěd lidožrout vyloženě. Kdyby to nebyl medvěd lidožrout vyloženě, tak se žere toho jelena ani by nemrk. Ne, on radši liský masíčko. Nejlépe šunky.
No, ani prd tady. Zatraceně jsem se na to měl vyprdnout radši a nějaký prohledávání teďko. A i za tím medvědem, Bůh ví kudy šel. Hlavně chcípám. Kde je ten média? Je. Nevidím ho. Nevím, to je jedno, jdeme rychle do chatičky, nebudeme se o to nějak hrotit. Kde je ten medvěd? Hele, ahoj! Výborně. Tam je jeskyně. Tamhle. My jsme tady? No počkat. Tak ale my se musíme dát teda dohromady. Tohle nemůžu jenom tak jako. Honem, vyspí se 3 hoďky. Doufám, že nám to vyléčí dost. Wow, asi bych měl ve 100% bejt, co? Nevylečilo to dost. Sakra. Sníst. Napít se. Tak, prohledáme je. Potřebujeme vážně doplnit, tohle vůbec není dobrý. Ale nějaký kecky pěkný zase, ha. Dobroš. Tady máme všechno. Tak. Vůbec nemám nasráno teď, že to na mě někde vyběhne vždycky. To je prostě tak. No, výborně, pojď. Tak. Čajík, ten se hodí. Potom se lépe spí. Jenže my si ho teď nemáme na čem udělat. Což je smolík. Nevadí. Podíváme se, co jsme teda pozbírali na rychlovku. Máme něco, hele, na opravení našich botiček. A tyhle můžeme ještě rozpracovat. Fajn. Dobroš. A úkony opravit. Skvělý. Ty máme ve stovce. To je fajn. Teďko ještě uděláme další věc. Ano. Úkony vyčistit. Vyčistit. Fajn. Hotovo. 6 nábojů. Dobře. Rozumím. Ukraftím ještě tohle. Tak. Oho. Tak to otevře radši sekerou, už máme na vlky. Tak. Krásně. Vyspíme se. 4 hoďky. Doufám, že to bude stačit.
97%. Dobře. Tak půjdem na to asi, co? Už moc nezbývá. Jestli už jsme tady, tak budiš. Tak kam by nám šel, že jo? Oni říkali, že mě to dovede sem, že tady někde bude ta jeskyně, ale že už jsme přímo u toho. No budiš. Tak jdem na věc, lidi. Jdem se s tím poprat. Nebo to ještě není ono? Já ho nikde nevidím. Už ho vidím. Wow, ne, prosím, ne, já to teď dosaru, jo? Ne, to ne! Ne, já jsem to posral. Ty vole. Ty hajzle. Ještě to není všechno. Vyléčit, rychle. Rychle vyléčit. Honem. Ty vole. Cože, on mě někam odtáh. Co? Cože? Ty vole. No tak to je dobrý tohleto. Wow. Ale teď jako nechápu, co se stalo. On mě jako zabil? Asi jo, co? Wow. No tak tohle je dobrý, tohle bylo hustý. OK, máme další za sebou. Fajn, máme teda další odznak. Třetí, což je paráda. Yes. Povedlo se to. OK. No. To by bylo teda pro dnešní díl všecko. Doufám, že se vám to líbilo. Jestli jo, nechte tam paleček nahoru a uvidíme se zase u příští challenge. Zatím se rozhodněte hlavně, jakou budete chtít. Jsou tam, myslím, že už jenom dvě nebo tři, nevím teď konc. Podíváme se. To už máme za sebou. No hele, tady máme nomáda. Tohle už máme, tohle nemáme. Dvě. Dobře, takže se rozhodněte, kterou z nich chcete. A uvidíme se příště. Zatím... Ahoj.